Je tady další proměna hotelového sálu, i když to vlastně byla proměna v tomto rozsahu úplně první. Chystali jsme totiž karneval cirkus. Byl tam kouzelník, kolem sálu žárovky, ale hlavně u stropu visela náznak cirkusového stanu a bylo to celé udělané, aby to vypadalo aspoň trošku jako cirkus. Nemohli chybět gymnasti Gogo, tedy Joška Křena, Karel Riedl, Jirka Zítka. No možná se pletu. Zkrátka byla tam gymnastika, byla tam legrace, byla tam i kapela, ovšem hrála trošku jinde, než by se dalo čekat, ale k tomu ještě přijdem. Všude, kde mohlo, seděli lidi, tedy doufám, že to bylo takhle plné. Nápis cirkus samozřejmě svítil. No ale teď jsme vlastně smíchali dohromady dva děje, protože samozřejmě kouzelník a gymnasté nebyli v jednu chvíli. Ta kapela byla z Karlových Varů a hrála na lešení nad vchodem. Jak každá kapela v cirkuse hrát má. Ještě jednou pohled na ten nápis cirkus, který blikal. No a takhle to viděla kapela. Teď vezme na židli, jsme viděli náznak toho stanu. Byla to strašná práce a bylo to vlastně poprvé, co jsme použili kruh, který ten náznakový stan nesl. Vlastně takhle jsme si udělali cirkus. Taková vzpomínka na pana Švesku, kouzelníka, kterého jsem tam viděl kouzlit. Ostatně to bude ve fotkách. No a takhle to vypadalo ze zhora. Kdo půjčil ty látky ke stropu, kdo půjčil lešení, kdo půjčil podlážky, to už se nevypátrá. Ale každopádně to pomohlo a bylo to moc pěkný. Tu bednu, která řídila plikající nápis, půjčil Zdeněk Košťák od elektrikářů z dráhy. Kapela se divila, že hrají na lešení, ale železo na hraní po žebříčku. Gymnasté Gogo, ve vzduchu myslím Jirka Zítka, jak jinak, a Joška Křena, který dělá záchranu. Kouzelník, pan Švezka Čelákovický, spolužák Míly Kolacího. A duo, které provázelo celým večerem. Pan ředitel za Červený a Igor Plodek jako klaun. Že mu to tak šlo? No, on totiž se jednu dobu jako klaun živil. Tady je jedno z jeho scény. Myslím, že to bylo o rozbitých housličkách. A byli i oficiální hosté duo Racek Kupšovský, kteří přijeli jak jinak z hotelu Hotelový Alta. A taky s nimi zahrál Honza Červený. Ten to byl taky pro každou špatnost. Inspektor manéže nebyl Vašek Karas, ale Tonda Vašusen Motyl je větší než celý Tonda. No a takhle se sedělo Aleško Leška a ten Mickey Mouse, Jarda Bittner.